Příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, vzácným hostem, je pan Petr Hampl, PhD, sociolog, odborník. Dobrý den. Já ho tady vítám a rád bych podotknul, že to je člověk, který pracuje s fakty, nikoliv s dojmy, a na základě faktů a údajů předkládá svým čtenářům, protože je autorem bestselleru Promění hradeb, jak se věci mají. A já bych se ho hned na začátku zeptal. Vlastně dneska svět, civilizovaný svět, je rozdělený na dvě části. Ať už je to dneska Spojené státy, Evropské unii, v Česku, čím to je? Ono by bylo asi přesnější říct, že všechny země západního civilizačního okruhu jsou vnitřně rozdělené. Protože to rozdělení, o kterém budeme mluvit, to se asi nedá aplikovat třeba na Čínu nebo Indii, možná dokonce už ani na Rusko, že se nedá aplikovat. A sice to, co se změnilo, je tohle. My jsme všichni byli zvyklí přemýšlet o společnosti, takže někdo je chudý nebo nejchudší, pak někdo bohatší, ještě bohatší a samozřejmě mocnější, takže se společnost skládá z takových vrstev a celé dohromady je to spojeno nějakým stejným jazykem, stejnou morálkou, stejnou představou o světě, většinou stejným náboženstvím nebo stejným ateismem, to je jedno. A to, co se v posledních přibližně 30 letech stalo ve všech zemích západního civilizačního okruhu, nejdříve ve Spojených státech, ale dneska už to máme všude, snad kromě Maďarska a Izraele, je to, že ta společnost přestala být takhle ucelená a rovnoměrně rozdělená a rozdělá se do takových dvou zásadně jiných vrstev. Máme tu, někdo tomu říká elity, někdo nová vyšší třída, já to v té knize nazývám novou aristokracií, ale jde o to, že nějakých 3 až 5% obyvatelstva, kteří pracují s velkými penězi, mohou rozhodovat o obrovských částkách, to znamená, že sedí v těch korporacích nebo na ministerstvech nebo velkých neziskovkách, ovládají velká média, nebo tam jsou na místech nějakých klíčových redaktorů, univerzitní učitelé, mají politický vliv. Prostě ono je to všechno jedna parta. Často je to tak, že ze stejné rodiny, někdo je v korporaci, někdo ve státní správě. A nejde jenom o to, že ti lidé mají dramaticky vyšší životní šance než ostatní. To tak bylo ve všech dobách, že někdo byl bohatý a někdo chudý a někdo zdravý, někdo nemocný. Ale jde o to, že tihle lidé se úplně oddělili od zbytku společnosti. Takže ti dole jsou většinou aspoň trochu vlastenci nebo cítí se patřit k nějakému národu, zatímco ti nahoře říkají, že národy to je nějaká stará zpátečnická věc a oni jsou mezinárodní. Tady v Čechách snadno slyšíme, nebo často slyšíme, že se stydí za to, že jsou Češi. Ti dole pořád ještě preferují tradiční rodinu, i když taky třeba jim ty rodiny nevydrží, ale mají to aspoň jako ideál. Tam nahoře se mluví o těch 76 pohlavích a nových typech rodiny a já nevím, co všechno. Mají samozřejmě úplně opačný pohled na migraci, mají opačný pohled na ekonomiku. Vlastně i takové ty základní morální věci není vlastně už nic, co by ty dvě skupiny sdílely. A pochopitelně, když se vám společnost takhle rozdělí, tak oni vztahy mezi nimi začnou být dříve či později nepřátelské. A my to tady vidíme v Čechách. Ono se říká, že to rozdělení zavinil Zeman nebo někdo jiný. Ale fakticky jde o to, že ta česká společnost je rozdělená a hledá se sebe menší záminka, každé výročí, každá jedna slavnost a obě ty skupiny už, já bych to řekl, zakliknou do těch připravených zákopů a jsou připraveny se hádat jedna proti druhé. Často to i vidíme, prochází jednotlivými rodinami, protože ty děti mají ještě ambici dostat se nahoru, takže přibírají kulturu a morálku těch horní vrstvy. Zatímco rodiče ty už vědí, jak na tom životě budou, tak ti už to nemají zapotřebí a ty se hádají doma. To je v tisících českých rodin. A je zatím tohleto, já bych řekl, nesmírně nezdravé rozdělení společnosti. Právě v Prolomení hradeb píšete, že vždycky v dějinách byl člověk, který něco uměl, žádoucí, že ten, byla tady i tichá dohoda mezi tou aristokracií a tím plebsem. A to teď mizí, že vlastně té korporaci je jedno, jestli ten člověk je odborník nebo není, důležité, jestli je loajální nebo ne. Že jo? To s tím souvisí, protože ono zase, naše doba není tak unikátní tím, že je nějaká vrstva lidí nahoře a že je v zásadě oddělená od zbytku. Třeba ve středověku tu Evropa taky měla.
byla taková ta šlechta, ten rytířský stav, ti bojovníci, kteří se nebavili s nějakým nevolníkem, cítili se být někým úplně jiným, ale spojovali se aspoň náboženství. Ale i tak byli opravdu oddělení. Takže v tohle tak nové není. To, co je nové, je ten způsob, jakým se ti lidé dostávají nahoru. Protože když se dneska chcete dostat mezi tu opravdovou elitu, tak k tomu nestačí to, že jste chytrý nebo šikovný. To si založíte firmu, dotáhnete to možná na 10-15 zaměstnanců a tam někdy skončíte. Generálním ředitelem IBM se nestanete takhle. A ono, když se podíváte na životopisy těch lidí, že to se pravděpodobně zveřejňuje, kdyby byl někdo jmenován s nějakým vysokým ředitelem nebo předsedou strany, tak ti lidé v podstatě, ta dráha je v podstatě vždycky stejná. Ti lidé vystudovali nějakou docela dobrou školu, nebo často hodně dobrou školu, pak nastoupili na místo nějakého referenta, byli docela dobří, ale ne příliš dobří, aby nevyvolali nějakou závist těch ostatních, dokázali pochopit, kdo má moc v té organizaci, dokázali se mu správně vtírat, při poradě si sedli na správné místo, aby si toho ten šéf všimnul, uměli krásně ty PowerPointové prezentace. No a když to takhle dělali rok, dva roky, pět let, 15, 25 let, vyhýbali se konfliktům, byli dokonale lojální, neměli žádný svůj vlastní výrazný názor, tak najednou dneska sedí na pozicích předsedů představenstev, členů představenstev, šéfů politických stran, šéfů velkých neziskovek. A to je to, že ty lidi to, rozumíte, ono to tam vytahuje lidi s určitými povahovými vlastnostmi. Už to není ten velký podnikatel, který šel do rizik a něco si prosadil. Není to ani ten bývalý vojevůdce, ani rváč. Je to vlastně takový šedivý úředník. Tyhle ty lidi to vytahuje nahoru. Já jsem právě proto v té knize Proměň hradeb to přirovnal ke šlechtickému dvoru za posledních Ludvíků, kde byly takové ty bílé napudrované paruky. A samozřejmě tam už nešlo o to, jestli někdo umí zacházet s mečem nebo něco jiného. A šlo o to, kdo pochopí, co zrovna král chce, kdo je vlivný na tom dvoře, kdo bude příští konkubína, jestli se jí dokáže správně zavděčit. Jo? A ono to je nesmírně obtížné. Já to tady tak jako říkám, že by člověk si řekl, to nic není, to zvládne každý. Ne, to je jako hrát šachy na mnoha partií, na mnoha šachovnicích zároveň. To chce nesmírně výkonný mozek. Takže máme takovou vládnoucí elitu, složenou z lidí s velice výkonnými mozky, ale že velmi špatnými charaktery. A nepovede to k likvidaci střední třídy? Já bych řekl ne, jestli to nepovede, ale jestli to nevedlo. A ono skutečně ve všech takových novějších sociologických koncepcích už se vůbec nepočítá s tím termínem střední třída. To je takový spíš historické slovo. Dneska se mluví o vyšší vrstvě a nižší vrstvě. Protože střední třídou, tím se tradičně mysleli lidé, kteří nebyli příjmově někde uprostřed. To dneska bychom našli nějaké lidi, kteří jsou peněžně uprostřed. Ale kteří jsou v zásadě nezávislí na těch nahoře i nezávislí na těch dole. To znamená, to byl třeba ten vesnický advokát, který, nebo vesnický lékař, který měl kontakty s těmi lidmi dole, měl kontakty s těmi lidmi nahoře, obě strany ho brali a mohl vykonávat takový jako zprostředkující roli. To je hrozně užitečné pro to, aby společnost dobře fungovala. Jenže třeba zámecký lokaj, to není střední třída, jo? Protože on má sice ty stejné peníze a je fakticky plně závislý na těch svých šéfech, přibírá jich kulturu, často ji přibírá ještě přehnaně, aby ukázal, že se liší od těch obyčejných lidí dole, protože ví, že fakticky nic neumí navíc a kdyby ho vykopli, tak co bude dělat. A že když dneska máme někoho, kdo je třeba tím nižším manažerem, tak to je právě spíš takový ten lokaj, který se dívá, co chce ta vrchnost, a ne, aby hrál nějakou prostředkující roli. Takže já bych řekl, pro tuto chvíli zapomněl na střední třídu. Proč teda ta dnešní nová aristokracie podporuje migraci? Ono to souvisí, samozřejmě těch důvodů tam může být víc, ale ono to souvisí, já bych řekl, vůbec s tím, jak se vyvíjela. A ono tohleto přesvědčení, že migrace je něco dobrého a prospěšného, je tady minimálně od první světové války. Dá se říct, že taková je ta 1-2% nejvzdělanějších Evropanů opravdu mělo za to, že by bylo velice prospěšné, aby taková ta hrubá, špinavá dělnická třída, kterou oni tak pohrdali, aby vlastně zmizela nebo byla nahrazena nebo nějak vylepšena někým jiným. A ono se třeba hodně mluví o Kalergim, o jeho plánu, ale já bych řekl, že
Na Covered Game není tak jako zajímavý ten jeho plán, nebo to, že měl, ona to nebyl plán, taková spíš jako vize, jak jednou smíchá všechny rasy. To, co mě připadá zajímavější, je to, jak byl Covered Game nesmírně akceptován. On dostával všechna možná vyznamenání. Všichni významní státníci za ním jezdili a říkali, to je ten moudrý člověk, který má tu úžasnou vizi. Dokonce, já nevím, Einstein ho obdivoval. Jo, a ta řada byla velice dlouhá. Protože on opravdu řekl něco, co bylo tehdy mezi tou úzkou vrstvou těch vzdělaných, bohatých lidí normální. A sice, že tady je nějaké odporné špinavé dělnictvo, které jako fakt jako hnusné, nedokonalé, a kdybychom tedy k tomu ještě vzali ty další rasy a nějaké jako trochu jako vylepšili a promíchali, takže dostaneme něco úžasného. Tohle to je jakoby jedna linie, která je už minimálně 100 let, to znamená, že ti lidé to dostávají od svých rodičů v těch nejlepších školách a tak tohle přesvědčení. Pak je tam samozřejmě druhá věc, to je to, že minimálně od 50. let, nebo ještě jinak, pro lidi, kteří jsou hodně bohatí a kteří jsou vlastníky firem, je výhodné, aby tady byli ti migranti, protože oni snižují mzdy. Potom nutíte vlastně ty obyčejné dělníky zápas, jako rozumíte, soutěžit proti těm novým migrantům. Noví migranti budou vždycky levnější, takže nějaké vyjednávání o zvýšení platů nepřichází v úvahu. Což je samozřejmě taky perfektní. A v posledních 30 letech, kdy zmizel ten jednotný rámec, už nemáme celá společnost jednou morálku a že ty vrstvy nejsou spojeny stejnou solidaritou, tak ti lidé jakoby ztratili nějaké zábrany. Už nemají žádný důvod řešit, jestli tedy jejich vlastní dělníci upadnou do bídy, protože proč by, rozumíte, on nikým nepatří. Proč by ten člověk, který tady sedí v parku, v té sklobetonové budově, na nějaké té úžasné židli manažerské, proč on by měl mít větší solidaritu s dělníkem někde v novém, někde řekněme ve Žďáru nad Sázavou, ve strojírenské firmě, s nějakým Afričanem. On v životě neviděl ani toho dělníka, ani toho Afričana. Nikoho z nich nemá mezi přáteli, nikoho z nich nemá mezi příbuznými. Pravděpodobně do konce života se nesetká ani s jedním, ani s druhým. No tak ten Afričan je možná dokonce takový jako třeba zábavnější, že jo? Nebo exotičtější. Takže i tohle to zmizelo. A co žel ještě k tomu přišlo v poslední době, na té migraci se dá neuvěřitelně vydělávat. Ty různé integrační projekty, vození se, výuka jazyků, další integrace. Na tom se uživí tisíce a tisíce lidí z těch neziskovek, když si všichni kupují právní služby, kupují si různé vybavení. Jo? Prostě to je mnoha miliardový biznis. Takže všechno dohromady to vytvořil ten smrtící koktejl. No a v této souvislosti je mi záhadou, že vlastně všude v Evropě byly vlastně u moci křesťanské strany, že jo? A tolerují to, že vlastně Evropu zaplavuje islám. Je to tak. Ono, když se na to podíváme, ten vzorec je vlastně takový, že vždycky na začátku je tam nějaká radikálně levicová strana, nějaká strana zelených nebo britská Labour, ta vystraší lidi, oni pak volí takovou tu konzervativní stranu nebo křesťansky trochu nabarvenou stranu a ta vláda, ta konzervativní vláda, pak vlastně udělá ty všechny věci, které původně slibovala ta zelená strana, akorát to udělá pomaleji. Takže se to nestane za rok, ale je to roztaženo třeba na 10 let. A lidé mají takový pocit, ne, tak co máme dělat? Jo, ty zelené fanatiky nechceme, no tak musíme podporovat tady tuhle druhou stranu. A to, co tam taky samozřejmě funguje, je to, že ti zelení i s těmi konzervativci, myslím s těmi křesťanskými konzervativci, anebo s těmi socialisty, vytvoří takovou alianci zaměřenou na potlačování všech alternativ. To znamená, že jakmile se objevila nějaká strana, která by ta témata začala brát vážně, tak bude okamžitě proti ní nasazen ten celý mediální aparát, bude okamžitě odříznuta od peněz, její aktivisté budou se vyhazováni z práce. A tenhle aparát je v tuto chvíli pořád ještě tak silný, že se daří teď už obtížněji než dříve, ale pořád se ještě daří ty strany udržet někde na okraji. To znamená, že jim není umožněno plnohodnotně se účastnit politické soutěže. Takže to pak vede k tomu, že to, jak jste říkal, ta strana, která má v názvu křesťanská, fakticky prosazuje pomalou islamizaci. A já myslím, že zatím zase není to, že by představitelé těch křesťanských stran byli tak jako hrubě jako nadšení z toho islámu. Ale my jsme o tom mluvili před chvílí, o té vládnoucí vrstvě, která se skládá z lidí, kteří jsou zvyky intrikovat, vyhýbat se velkým konfliktům, jsou přirozeně zbabělí. Takže na ně, když narazí ten bojovný islám,
no tak oni jsou pochopitelně ustoupí. Oni jsou vždycky zvyklí ustupovat. A doufají, to se nějak vyřeší. Hlavně, abych neměl negativní pokrytí v médiích. To je teď taková mantra. Jo, nebo aby ve straně proti mě nevznikla opozice. Takže ustupují a ustupují a ustupují. Měl jste tady na přednášce dánského psychologa, který se zabývá migrací, že, v praxi. A on vyslal docela zajímavou myšlenku, že tu levici, jak ji dneska říkáme neomarxistickou, s tím islámem spojuje to, že vlastně ten člověk, když vyrůstá v islámu, je zvyklý pořád z vnějšku dostávat befely. Rodina, táta, děda, imán, že jo. A ta levice taky stát se stará. A nechápu teda v tomto případě, proč teda ta pravice se proti tomu nepostaví. Teď je, v podstatě je to její přirozený nepřítel. Pravice by měla prosazovat individualitu člověka, starat se sám o sebe. Že? Já bych řekl, že tohle je komplikovanější. Jako v zásadě s tím souhlasím, ale jednak musíme rozumět tomu, že pravice, že bez ohledu na to, jakou má ta strana ideologii, tak v zásadě je to tak, že strana je jenom veliký byrokratický aparát. To znamená, že to, co jsem říkal o těch korporacích, v zásadě platí i o politických stranách. Lidé, kteří jsou dneska vedení politických stran, rozumíte, v ideálním světě by to bylo tak, že ten člověk má nějakou výraznou myšlenku, projeví statečnost, někdy to prosazuje, dvakrát ho připadnou, zmlátí, skončí v nemocnici, on se s tou znovu vyhrabe, tu myšlenku znovu houževnatě prosazuje, pak jednou přijde na schůzi politické strany, tam pronese strhující projev a stane se předsedou nebo nějakým volebním lídrem. Takhle si představujeme ideální demokracii. A skutečně třeba ve Spojených státech v první polovině 19. století to takhle občas fungovalo. Dneska je to ale tak, že takový ten vzorný studentí, který nikdy nedělal problémy, v 19 letech vstoupí někam do mladých sociálních demokratů nebo mladých konzervativců, tam se učí těm všem palácovým intrikám, dělá všechno to, co se od něj chce, jezdí na ta mezinárodní setkání do nějakých těch studentských parlamentů, kde se vlastně jenom učí mít ty grimasy a nosit správně kravatu. Samozřejmě učí se pohrdat normálními lidmi, to je tam velice důležitou součástí té kultury. No a když to takhle dělá 2 roky, 5 let, 10 let, 15, 20 let, tak se možná stane premiérem nebo předsedou strany. To znamená, že tady zase funguje ten naprosto děsivý výběrový aparát, vybírající ty nejhorší a takové ty nej... Já bych řekl, dřív bylo české slovo sketa. Teď se už to slovo přestává používat, ale to je výstižné. Prostě máme zase vedení politických stran z těchto těch lidí. A to se v zásadě netýká toho, jak má ta strana ideologii. To se týká toho, jak funguje ten celý aparát. Takže ono nakonec dneska ve vedení, já nevím, německé CDU, najdete vlastně psychologicky stejné typy lidí, jako vedení tamní sociální demokracie nebo vedení tamních zelených. A ono to také je, že ti lidé se mezi sebou znají, často mezi sebou i třeba mají sňatky, chodí na stejné večírky, chodí na stejnou školu. Takže my tady sice vidíme formální rozdělení do několika stran, ale fakticky to je všechno jedna parta. No, je to někdy až humorné, když si vezmu třeba vedení naší sociální demokracie, že tyhle lidi v podstatě viděli dělníka akorát v učebnici, že jo? Je to tak. Tím narážím na další věc, že když mluvím o levici, oni vlastně ty staré socialistické dělnické strany, my je tady třeba můžeme kritizovat, že měli třeba špatný ekonomický program, ale v zásadě jim nějak šlo o lidi. A tyhle strany vlastně zmizely. Nikde v Evropě už, nebo pokud vím, teď si neuvědomuju, že by taková strana byla, snad možná paradoxně nejblíže k tomu má ten Orbánův Fidesz. Ale ve Francii, že vlastně socialistická strana zmizela, v Itálii, kdyby ty eurokomunisti jsou pryč, tady naše ČSSD je mrtvá. A kdybychom šli takhle, po celé Evropě ty strany jsou pryč a tam, kde ty strany zůstaly, jako třeba že v Americe pořád demokratická strana nebo v Británii Labour, tak víme, že to vůbec není dělnická strana, že to je strana městských intelektuálů a taková je jako dramaticky antidělnicky zaměřená. Právě nedávno se tady slavilo výročí v EU, že jo? Já jsem si vzpomněl na výrok tehdejšího předsedy Špidly, který říkal, že za 10 let budeme mít stejné platy jako v Německu. Že jo? Teda v jeho případě se mu to splnilo teda. Myslím, že má ten důchod 120 tisíc. Ale naopak ty nůžky se rozevřely. Čím to? Tady je samozřejmě víc věcí. Ono jednak obecně platí taková zákonitost,
že když máte jednu oblast chudou a jednu oblast bohatou a vy ty dvě oblasti spojíte politicky, tak tím okamžikem zmrazíte rozdíly. Ty oblasti, které dokud měla každá vlastní politiku, tak se trochu zbližovaly, tak ve chvíli, kdy je politicky spojíte, tak už nikdy se ten rozdíl nezblíží. To se stalo severní Itálie, jižní Itálie, východní Německo, západní Německo. A konec konců my jsme i tohleto viděli mezi Českou republikou a Slovenskem, kdy se tady doufalo, že když se to spojí, že se vyrovnají rozdíly, a naopak, když jsme byli jeden stát, ty rozdíly se zafixovaly, a když jsme se rozdělili do dvou států, tak Slováci začali trochu dohánět. Takže ten jeden aspekt je zcela jistě ten, že když jsme se politicky připojili k těm bohatším zemím, tak se stalo to, co se nutně muselo stát, co se stane vždycky a za každých okolností, přestali jsme je dohánět. Takže jestliže někdo říkal, že se s nimi máme spojit, abychom je dohnali, tak byl buď to jako absolutně neznalý historie ekonomie, anebo to byl podvodník. Ale pak je tady ještě ta druhá věc, a to je, že se vrací takový určitý historický vzorec, o kterém jsme tady před natáčením mluvili. A sice, že od nějakého 17. století jsou české země tím, americký ekonom Piketty to nedávno nazval krmelec Evropy. A já myslím, že to je výstižné. Ono už od toho 17. století to bylo tak, že ačkoliv obyvatelstvo českých zemí tvořilo jenom malý zlomek obyvatelstva Habsburské monarchie, tak na daních odvádělo přibližně 70%. To znamená, byly to ty maličké Čechy, nebo Čechy a Morava, které financovaly všechny habsburské války, financovaly výstavby těch vídeňských paláců a všechno ostatní. Svým způsobem by se dalo říct, že nikdy žádná africká nebo americká kolonie nebyla tak drancovaná, jako byly české země. A z nějakých důvodů se tenhle ten historický vzorec obnovil. Dneska jsou realistické odhady, že z České republiky odchází do ciziny, myslím ty různé korporace, že se vyvádějí, přibližně 1 000 000 000 korun. To je úplně nepředstavitelná částka, to je 2/3 našeho státního rozpočtu. A ono samozřejmě formálně je to o něco méně, vykazuje se někdy mezi 300 a 350 miliardami, a vemte si, že většinu peněz si ty korporace nevedou tak, že vykážou, ale prostě tak, že to pošlou do té centrály jako za nějakou službu nebo v rámci nějakého interního vyúčtování a podobně. Typicky centrála prodává té pobočce školení, nebo jí prodává nějaké logo, nebo tak ocení ten výrobek, který vzniká tady v České republice, aby měl malou hodnotu. No prostě oni si s tím umí poradit. Tenhle ten objem peněz znamená, že všechno, co se privatizovalo po roce 89, celý objem té privatizace, tolik se teď vyvádí do zahraničí za každé 2 roky. Což na jednu stranu znamená, že Češi tady jsou neuvěřitelně produktivní. Protože si vemte, že ta země docela dobře funguje a přesto dokáže uživit ty bankovní centrály a tím pádem, že vlastně německou vládu a všechno možné. A pořád nám tady ještě trochu zbyde. A na druhou stranu, to jsme také země, která je neuvěřitelně vysávána. Vemte si jenom část těch peněz, kdyby tady zůstala, jak by se ta země mohla zvednout. Myslím, že Česko je jediný stát v Evropě, který nemá vlastní banku, že? Který má tady jenom zahraniční banky. Ano, nevím, jestli jediný, ale určitě jeden z mála. Teda pokud vím, Airbank patří skupině PPF. A ta skupina PPF je taková jako na pomezí, protože ona je sice registrovaná v cizině, ale fakticky to jsou Češi. Ale je to jedna malá banka a já nevím, jestli to diváci vědí, oni se vyjednávali o tom, že by ji koupili Američani, nakonec to nějak nedopadlo. Ale také má zřejmě PPF úmysl tu banku prodat. Takže pak už 100% bude skutečně v zahraničním vlastnictví. A jenom pro srovnání, třeba jak to dělá Maďarsko, v Maďarsku mají zásadu, že 51% bilanční sumy bank musí patřit maďarským bankám, aby zahraniční vliv nebyl zásadní. Tady jsme se nikdy k tomu nějak nedostali. A není to někdy dáno i povahou těch českých lídrů, že jsou, slušně řečeno, poddajní, hůř řečeno kolaborující? No, já bych řekl ano a ne. Samozřejmě, že ano, ale na druhou stranu si myslím, že to asi nebude horší, než ta stejná vrstva lidí v Británii, nebo v Holandsku, nebo ve Švédsku, nebo v Itálii. Protože ono, když z té země vytahujete ty obrovské peníze, tak samozřejmě potom můžete velmi slušně korumpovat nějakou
úzkou vrstvu drábů a dozorců, když to tak řeknu, můžete působit na mladé lidi a říkat jim, ty nemusíš pracovat tak tvrdě jako tvoje rodiče, nemusíš být takový chudý, můžeš jít k nám mezi ty elity. Samozřejmě, že ty sliby nakonec nebudou naplněny. Ale v těch 15, 16, 18 letech, když chodí do školy ty neziskovkáři a když se jim říká o té úžasné budoucnosti, tak dá se pochopit, že tomu ty děti věří. A vždycky najdete nějaké lidi, kteří jsou ochotní to dělat. A samozřejmě, čím je ta země chudší, tím by pro ty lidi byl dramatičtější pád zpátky. Jako mezi ty svoje obyčejné spoluobčany. To znamená, tím pádem oni se budou víc a víc snažit, budou bezohlednější a bezohlednější. A vy, pokud jste ten, kdo jenom z dálky si je vychutnává, tak je přinutíte k neuvěřitelným věcem, k čemu samozřejmě ještě přistupuje to, že tím jsme dnes začínali, jak je společnost rozdělená do dvou vrstev, tak ti lidé, rozumíte, tam není pocit solidarity. Takže ten manažer klidně vymačká toho dělníka, klidně prostě mu úplně zničí život, protože má pocit, že to je vlastně jenom nějaký povl. Možná ještě navíc k tomu přistupuje, že mluvím pořád tak dlouho. To je takový drobný rozdíl mezi tím, co jsme měli před rokem 89 a dnes. A sice, tehdejší ta Česká republika v rámci toho celého světa, nebo Československo, patřilo k těm s nejvyšší životní úrovní. A žádný český komunista neměl ambici přesilovat se do Moskvy. Tím pádem se snažil, aby to tady fungovalo docela slušně. Zatímco dnes mnozí ti místní manažeři to berou tak, tohle už není moje země, tady to vysaju, a pak se odstěhují někam do Londýna nebo do New Yorku nebo něco takového. Takže jsou zase mnohem méně motivováni se o tu zemi starat. Mnoho lidí, a to člověk vidí samozřejmě na internetu, na Facebooku, nostalgii po tom bývalém režimu. Jako měli zcela jiné představy v tom roce 89, když cinkali klíči o tom, co tady bude. Že představili si, že tady bude ten kapitalismus baťovského typu. Jo, to znamená, je tady jednoznačný majitel, který se stará, rozvíjí firmu, stará se o zaměstnance. Jo, dneska jako nějaké fondy si najmou manažery, lítající, vysajte nám to, tady 3 roky, chcem tolik a tolik. Jo, čili není to zklamání oprávněné z toho očekávání? Takhle, já jako sociolog můžu, jako, nechci říkat hodnotící soudy. Já jako občan na to mám nějaký názor. Nicméně je zjevné, že to zklamání je masové. Ono je i tak docela dobře vidět, jak se vyvíjel během těch let názor, nebo jak se měnila odpověď na tu otázku, bylo lépe před listopadem nebo dnes. Protože řekněme, že tak do roku, v těch prvních 10 letech, že lépe bylo dříve, odpovídali buď to nějací jako bývalí straničtí funkcionáři, anebo to byli takový jako voliči KSČM, voliči sociální demokracie. Někdy po roce 2000 se to začalo otáčet a najednou ta nejvyšší masa, která se měnila ve prospěch odpovědi, lépe bylo před listopadem, začala přicházet od drobných podnikatelů a voličů pravicových stran. Což by tak nemělo být, že jo? Drobní podnikatelé by měli být jako tím motorem kapitalismu a tím, kde se nejvíce zastávají. Z toho je vidět, že ten systém prostě funguje jinak, než by měl, nebo minimálně jinak, než se očekávalo. A mně se zdá, že ten zlom, já bych ho dokonce dokázal dát někam do roku 98-99, kdy my už to dneska tak nevnímáme, máme pocit, že byl rok 89 a pak všechno stejné, nebo maximálně tak vstup do Unie. Ale na konci toho roku 88, teda slyším, že ano, 1998, jak to řekl správně, tehdejší prezident Havel zorganizoval takový v podstatě půjč proti normálně zvolené vládě, dosadil svého premiéra, tehdy s tím byl také spojen výprodej českého zlata, okamžitě se privatizovaly banky do zahraničí za symbolickou hodnotu, byly přijaty, jak se jmenuje, investiční pobídky, to znamená, že ty korporace tak jednou začaly dostávat firmy bez toho, že by za ně zaplatili, byly přijaty některé regulace proti českým firmám a během asi 2 let se dramaticky změnila jak mocenská struktura země, tak ekonomická struktura. A ono to tak jako uniklo pozornosti, média to jen tak jako podávala, tak jsme se zbavili nějakých zlodějů a teď bude poctivěji, ale zatím proběhl tenhle ten obrovský převrat. A myslím, že to byl ten bod, od kterého začíná to zklamání. Že ta vina není v tom listopadu 89, ale o pár let později.
Lidi vkládali taky naději do Evropské unie, že jo, tehdy. Vítali to, jásali ten náš vstup. Předpokládali, že ten náš vstup do Evropské unie bude znamenat rychlejší růst, ekonomický prosperitu. A teď mnoho lidí je právě z Evropské unie zklamáno. Hlavně právě proto, že už to není ekonomické centrum, ale i politické. Já si myslím, že to není jenom o tom, že se změnila Evropská unie, že ty chyby tam byly vidět už v té chvíli, kdy jsme vstupovali. Ale taky myslím, že na tom je obrovsky vidět, jak se změnila mezi tím, jak se změnily české poměry nebo českomoravské poměry. A v tom chvíli řekl, že se změnil k lepšímu. Protože v době, kdy byla ta debata před vstupem do Unie, tak byl jeden oficiální názor, ten byl ve všech novinách, k tomu vláda natiskla nějaké billboardy a prakticky proti tomu neexistovala opozice. Možná nějaké Halo noviny nebo taková nějaká okravá tiskovina říkala opak, ale toho si nikdo nevšímal. Já jsem tehdy byl párkrát pozván, jakožto euroskeptik, na proevropská shromáždění. A opravdu mě tam nechali mluvit, protože to asi brali, že to je tak kuriozní a tak zábavné, že to nikdo nemůže brát vážně, když jsem říkal o tom, jaký průšvih ta Unie bude. A taky to tak je, asi to nikdo nebral vážně. Dneska, když máme alternativní média, řetězové maily, veliké skupiny na Facebooku, různé opoziční besedy, podle mě dneska už by ten oficiální názor v podstatě neprošel. Dneska by to lidé velmi rychle shodili. Ale že to referendum probíhalo v době, kdy tady nebyla ještě možnost mít nějakou silnou diskuzi, tím pádem to proběhlo velmi snadno, ona nakonec ta většina nebyla až taková, ono to nebylo ani 50% voličů, co hlasovalo pro. Nicméně prošlo to a pak se to vyvíjelo, jak se to vyvíjelo. Já si myslím, že Evropská unie už v té době v sobě měla tu dynamiku. To znamená, že směřovala k tomu, aby byla i politickou entitou. Vzpomínám si, můj táta mi vždycky říkal, že v tom 46. chodil od vesnice k vesnici a říkal lidem, pojďte k volbám a pojďte k volbám. A lidi říkali, ale nás politika nezajímá, my tady máme zahumené hospodářství, že jo. A pak byly volby a lidi už neměli to hospodářství a neměli ten dobytek. A já mám pocit, že v současné době hodně lidí dává od politiky ruce pryč, že je to špinavost a nechtějí si zaneřádit energeticky svoji auru, co leze z té televize, nezajímají se, nechodí k volbám. A já myslím, že to je špatně, že jsme nějak zodpovědní za to, co se tady děje všichni. A za to, co se i dělo třeba ty poslední léta, právě možná můžou ti lidi, kteří se nezajímají. Já s tím prostě souhlasím, že se lidé přestávají zajímat, že tady vládne taková rezignace, by se mohlo říct. Já jsem předloni v rámci nějaké volební kampaně absolvoval takovou, možná by se mohlo říct, ojedinělou studii, že jsem měl pohovory skoro se 300 lidmi ve středních Čechách. Myslím, v malých obcích na středních Čechách, většinou jako kousek dál od Prahy. A bylo to tak, že jsem chodil a zvonil jsem. Takže to nebyly lidé, kteří by mi někam přišli jako samovýběr, ale opravdu náhodně, viděl jsem dveře, tak jsem zazvonil a ten člověk mě buď to pustil dovnitř, nebo mě vyhodil. A to, co je takový převládající dojem, je, já bych řekl, hluboká nespokojenost, ale spojená s rezignací. Ti lidé maximálně mají takové jako řeči, že teda dejte mi samopál a já to vystřílím, nebo něco takového, takové, ale nemyslím to ani v té chvíli vážně. A je v tom taková prostě taková tichá bezmoc. Ať budu volit kohokoliv, stejně se to nezmění, volil jsem toho, volil jsem onoho, nebyl v tom žádný rozdíl a podobně. A ono samozřejmě je vidět dlouhodobě ten trend, volební účasti se snižují, ne nějak dramaticky, ale pořád klesají. Je to všude ve vyspělém světě. A to přesto, že teď v posledních době vidíme, že ty volby jsou spojeny s velkými emocemi, jenom vlastně teda prezidentská volba, ta má vysokou účast. A ono je v tomhle zajímavé, když se podíváme třeba na takový ten nejvýraznější zvon v posledních let v západním světě. A to je zvolení Donalda Trumpa. Tak Donalda Trumpa v zásadě zvolili lidé, kteří už více než 20 let předtím nebyli u voleb. To znamená, že on necílil na ty běžné voliče, ale snažil se vrátit naději lidem, kteří
už úplně na tu politiku zomlihul. A já si v tomhle tom samozřejmě kladu otázku, co je ta nejlepší strategie z hlediska voliče. Jestli tedy zvolit nějakou velkou stranu a vybrat si z nich tu nejméně špatnou, nebo tam jít a volit nějakou protestní antisystémovou stranu, a nebo naopak tam vůbec nejít a dát těm politikům najevo, já počkám, až uděláte něco, co mě opravdu osloví. Protože si myslím, že každá z těch strategií má nějaký význam. Já sám dělám to, že to hodím nějaké té protisystémové straně. Ale na druhou stranu respektuju to, že někdo řekne, dokud tady nedostanou takovou nabídku, tak já tam prostě nebudu, protože nechce ty strany snaží. No jsou pak takové kuriozní věci, že třeba byl zvolen senátor Láska, tuším 18 000 hlasů dostal, že jo, což je úplně mizivé procento. A to ještě lidi třeba nevěděli, že to byl ten, kdo vyšetřoval tu privatizaci jedné naší banky a odložil to, že jo. A třeba nebyl zvolený Kuras, že jo, což jako osobnost první kategorie, prostě člověk nepochopil, jak nemohl být zvolen, že jo. Člověk si říká, ti lidi se opravdu nezajímají. Já bych řekl, tohle se speciálně týká senátních voleb. A senátní volby tady v Čechách mají takový zvláštní charakter, což mě i vede k tomu všímat si, že vždycky v každé zemi je ten politický systém unikátní. Že se říká, zavedeme většinový systém, bude to fungovat, budou větší osobnosti a senát má většinový systém a vidíme, co se tam děje. A sice, že senátní volby v Čechách v zásadě fungují jako místní volby. To znamená, že to není o nějaké celostátní politice nebo ideálech, ale je to o místních mafiích. U nás, když byly v tom našem okrese naposled volby, tak ten stávající senátor nechal vytisknout takové celostránkové novinové inzeráty a tam bylo drobným písmem napsáno vesnice po vesnici, který je tam spolek a jakému přihrál peníze. A opravdu v téměř každé vesnici někomu obstaral nějakou dotaci, tu divadelníkům, tu hasičům, to něco zařídil. Byl to impozantní seznam psaný dlouhým písmem. A byl velmi snadno zvolen, velkou většinou. Protože ty nízké účasti znamenají, že k těm volbám jdou jenom ti lidé, kteří jsou v tom nějak zainteresováni, takže to jsou třeba ti hasiči, kteří dostali tu stříkačku a jejich příbuzní, nebo někdo, komu přihrál nějaký kšeft. A tím pádem vlastně úplně z toho mizí politika. Proto taky na těch plakátech nebylo vůbec nic o tom, co ten, který senátor prosazuje. Vidíte se tady v Praze v prvním, jo. To je prostě, je to opravdu čistě o tom, kdo tam má jakou pozici, kdo ovládá ty, nemusím říkat například mafie, ale ty zájmové skupiny, které jsou rozhodující v tom, kterém celku. A pan Kuras, tedy super osobnost, který nikdy nikomu nepřihrál peníze, ten prostě nebude v senátu zvolen. Jak mám pocit, že v té naší společnosti je něco zhnilého, hodně zhnilého, protože zmizel i stud. Jo? Máme tady dneska legalizované udavače, kteří si říkají elfové. A prostě ten člověk se nestydí, že je udavač, naopak je na to hrdý. Že jo? A tady je něco špatně, co na to sociolog? Já znamená, že to je výborný postřeh. A sice, že zvláště my starší, když se podíváme ty desítky let naspátek, tak si můžeme všimnout, že při nějakými 20, 30 lety a dokonce i před tím listopadem 89, jakoby byly dva takové žebříčky vedle sebe. Jednu, jak je na tom člověk s penězmi a mocí, a druhý, jak je na tom s prestiží. Takže když by někdo třeba vexlák, tak měl hodně peněz, ale nebyl to vážený člověk. Nebo když já nevím, co podnikal, já nevím, v sexuálním průmyslu, měl hodně peněz, ale nebyl to vážený člověk. A dneska tohle to úplně zmizelo. On to vlastně splývá. Člověk, který má nějakou pozici, která je většinou spojená s finančním ohodnocením, tak je už tím vážený. A vůbec se neřeší také vlastně ta druhá linie té prestiže. Ta úplně zmizela. A ono je to dobře vidět na tom, že se třeba za mého mládí o někom říkalo, ano, třeba jako moc nevydělal, ale je to poctivý člověk. A to, že se o něm řeklo, že je poctivý člověk, pro něj znamenalo nějaké společenské výhody. Třeba ho vzali někam, kam by ho jinak nevzali, nebo se k němu lidé chovali o něco lépe. Bylo na nich, že se ho váží. Dneska, když se o někom řekne, že je poctivý člověk, tak s tím naprosto žádná společenská výhoda spojená není. A já mám za to, že to hodně souvisí
s tím, čím jsme dneska začínali, a s tou rozdělenou společností. Protože to, jestli někde v tom managementu vyintegrujete nějaké místo, tam být pod svý člověk, to není žádné terno. Tam je člověk, který má strategické myšlení třeba. To je terno. A na těch lidech dole jakoby přestalo záležet. Protože my jsme tím narazili ještě na jednu věc, kterou výborně popsal profesor Keller v knize Tři sociální světy. Ona ta kniha není moc čtená, ale je to škoda. A on tam hezky ukázal, že zatímco ta vrstva nahoře je taková jednotná, umí se navzájem podporovat, a i když neustále intrikují jeden proti druhému, tak mají společný názor na ty dole, jak je zašvapat. Zatímco ty dole jsou navzájem rozdělení, rozhádání, zmatení, když stávkují taxikáři, tak hospodští se postaví proti taxikářům, když je akce proti hospodským, taxikáři se postaví proti hospodským. Chybí nám taková ta sounáležitost těch nižších vrstev, protože ta skupina je početnější, že jo? Takže ona by si mohla hodně prosadit. Ale že tam hraje roli ta rozbitost. A to s tím souvisí, není tam nikdo, kdo by ocenil to, že je někdo poctivý a slušný. V podstatě ty procesy, kdy se mění systémy formou nějaké revoluce, vždycky v porevolučních dobách byly takovéto období, kdy se to zamíchalo, všechno promíchalo a ta segmentace trvala třeba nějaké roky, třeba nevím, po válce Rakousko, že tam byli zbohatlíci na Undře a tak. Byli to, byli oceňováni, společnost je vítala a pak po 20 letech utrum, že jo. Byli to nežádoucí osoby, hamba fuj a čekalo se, že to bude tady a tady nic takového nenastává. Já bych ten proces popsal trochu jinak, jako ten, jak z toho, jako určitě to tak je, ale my se na to můžeme podívat i trochu z druhé strany. Mm-hmm. A sice máte pravdu v těch prudkých změnách, americký sociolog Charles Wright Mills to kdysi popsal tak, že v dlouhodobého hlediska majetky chudých přecházejí k bohatým, pak se stane nějaká revoluční změna, ty majetky přejdou od bohatých chudým a zase pomaličku to přechází naspátek a takhle znovu a znovu, že to je vlastně takový koloběh. A v době těch promíchávání se děje to, že najednou lidé, kteří by podle celé té logiky měli být úplně dole, najednou jsou nahoře. Na čem je to dobře vidět, když procházíte krajinou? V Čechách tady byl v 90. letech styl, který se jmenoval podnikatelské baroko. A všichni jsme asi rádi, že ho v krajině méně a méně, ale jako sociolog si tam všímám jiného aspektu. Podnikatelské baroko je znak toho, že lakírník nebo zedník mohl založit firmu a mít stejně peněz jako nějaký architekt nebo filmový režisér a postavit si takový barák. Stejně velký, stejně bohatý. Samozřejmě ten barák odpovídal vkusu, jaký má ten lakírník, takže to je to podnikatelské baroko. Ale svým způsobem je to takový jako příznak toho, že ta společnost je zdravá, demokratická, dynamická. Dneska už to tak není. Dneska velké vily si staví filmoví režiséři nebo ředitelé korporací a staví si je samozřejmě úplně úhledně a podle toho panského vkusu. A to, co bylo podnikatelské baroko, to jsou maximálně ty malé domečky. Takže je vidět, že se ta společenská struktura usadila, je málo těch, kdo se daří dostat se nahoru, je poměrně málo těch, kteří padají dolů, je to stabilní, ale ono to není zdravé moc, když to je stabilní. Ještě k tomu zdraví ve společnosti. Mnoho lidí má pocit a přirovnává dnešek jako v době starého Říma, kde byla ta dekadence, úpadek morálky a že vlastně jsme ve stejné situaci, a ten úpadek morálky povede témuž konci, že jo. Vy jste na přednášce vysvětlil, že to tak není, že jo, že to byly ty punské války. Mohl byste k tomu říct? Děkuji za tu nahrávku. Já opravdu velmi nemám rád toho přirovnávání ke starému Římu. Ono to vlastně, tu teorii o té dekadenci a zániku společnosti vymyslel na konci 18. století britský historik Gibbon. A on napsal takovou velkou knihu Zánik a pád Římského impéria, kde tedy popisoval tu dekadenci, potom v důsledku dekadence ti Římani ztratili schopnost bojovat, museli najímat zahraniční žoldnéře a nakonec se impérium rozpadlo. Problém téhle teorie je ten, že je nepravdivá. A sice, ve skutečnosti to bylo tak, že bod, kdy Římani začali najímat zahraniční žoldnéře,
Nesouvisel by s dekadencí. On byl po punských válkách, tedy podstatně dříve, než začal vůbec ten dekadentní cyklus. A ono se stalo to, že v punských válkách sice Řím vyhrál, ale ta válka byla nesmírně tvrdá, náročná. Oni to byli v zásadě vyrovnaná impéria, která proti sobě bojovali. A bylo tam, v těch bojích padlo 500 000 Římanů. A 500 000, to je na tehdejší dobu tak obrovská částka, že Římané věděli, že už nikdy nebudou schopni ty legie, jako v těch legích nahradit ty vojáky svými lidmi. A to ani v další generaci. To znamená, že jim nezbylo, než přejít na profesionální armády, kde tedy oni už si zabývali jenom vedením a výcvikem a najímali do toho zahraniční lidi. A potom ještě vlastně nějakých 600 let ty římské legie nadále vítězily. Takže to nevedlo k nějakému snížení bojové výkonnosti. Pak přišla ta dekadentní éra, o které mluví Gibbon, a která se teď tak často v různých mailech a časopisech připomíná, to, že tam byly ty děsivé sexuální perverznosti a ztratili lidé k sobě navzájem úctu a přestali pracovat a tyhle všechny věci. Ale vezměte si, tohle to vyvrcholilo v prvním století po Kristu za císařů Nerona a Caliguly. A potom ještě následovalo nějakých v podstatě 300 let, kdy i ta západořímská říše byla celkem úspěšná, kdy se dostala z toho dekadentního období. Byly tam císaři jako Titus, Marcus Aurelius, jo, to znamená prostě velcí bojovní císaři nebo filozofové, kterým určitě nemůžeme vyčítat nedostatek morálky. Takže ono to, že se nějaká říše dostane do období dekadence, to nemusí znamenat konec. Ono častěji, já bych řekl, takový častější historický vzorec je ten, že se ta společnost dokáže zbavit té jedné vrstvy, která je nejvíce postižená tou dekadencí. Někteří členové se pak jako přidají k těm jiným vrstvám a pokračuje se. Jiný příklad tohoto máme v tom 18. století, ta francouzská šlechta, která už také byla taková prostě dekadentní, změkčila, neschopná reflektovat vůbec, co se děje, opravdu zatěžovala tu zemi, smetla i revoluce. Já si myslím, že kdyby nesmetla revoluce, že oni by stejně skončili možná o pár let později a místo toho se do popředí dostala ta podnikatelská vrstva, ti nejúspěšnější šlechtici se přidají k podnikatelům a zbylí prostě zmizeli z dějin. To je takový, já bych řekl, přirozený běh. A já bych řekl, že to, co vidíme dneska, když mluvíme o té nové aristokracii, o těch lidech v těch zasedačkách a v těch bordech společností a vedení politických stran, že kdybychom tady neřešili, že mezi tím probíhá výměna obyvatelstva, tak bychom si mohli tak jako zapálit doutník a 20-30 let počkat, jak to s nimi dopadne stejně jako s těmi všemi ostatními dekadentními vrstvami. A nic by se vlastně nedělo. Já bych řekl, že každé téma otvírá dalších 10 téma. My bychom ty naše diváky asi uhnali. Takže mě nezbývá, než poprosit, jestli by se přišel ještě jednou minimálně, protože hodně toho ještě jsme neřekli. Na úplný závěr bych divákům ukázal ty dvě úžasné knížky. Tahle už bestsellerem je. Je to Prolomení hradeb a tahle se bestsellerem stává. Takže já bych poděkoval moc za moudrá slova, za ochotu a myslím, že můžu poděkovat i za diváky. Děkuju, byl jsem tady rád.